Byl čtvrtek 9. prosince 2004. Z cvičných střeleb se zpátky do kasáren vracelo 11 vojáků 601. první speciální skupiny. Na místo už bohužel nedojeli. Zkušený řidič tehdy z vedlejší cesty zahnul na železniční přejezd ve Vrahovicích, kde do něj narazil rychlík jedoucí zhruba 100-kilometrovou rychlostí. Vojenskou Tatrovku rozmetal na kusy. Pak zazněla rána, začalo se hrozně kouřit odevšad. Najednou ty sloupy vlastně začaly padat, elektrické vedení vlastně. Pět vojáků bylo mrtvých na místě. Tři vojáci v kritickém stavu byli převezeni do fakultní nemocnice v Olomouci. Další tři vojáci, strojvedoucí a cestující z vlaku, skončili v prostějovské nemocnici. Drážní inspekce při vyšetřování potvrdila, že zabezpečovací zvukové a světelné zařízení bylo v provozu. Tragédii připomíná na místě kamenný pomník.